Dneska je den, kdy se Patrikovi změnil život. Patrik si 12.10.2013 založil YouTube kanál se jménem Benzi Games. Čau tady, já jsem Despro a vítám vás u našeho nového kanálu. Což dnešním dnem je 11 let. Před 11 lety byl YouTube na rozdíl od roku 2024 celkem prázdný. Nejznámější youtubery byste dokázali vyjmenovat, ale dnes v roce 2024, kdy na YouTube už nahrává svůj obsah skoro každý, kdo má smartphone nebo počítač, je vyjmenovat youtubery naprosto nemožné. YouTube se pro většinu obyvatelstva z neznámého média stal skoro známější platformou než klasické televizní kanály. Na YouTube v dnešní době najdeme něco, co jsme si ani v roce 2015 nedokázali vůbec představit. Nalezneme tam totiž téměř všechno. Dá se taky říct, že YouTube už v dnešní době zná téměř každý a někomu už nepřijde divné, že je někdo tvůrcem na tuto síť nebo že na ní dává svůj obsah. Také televizní kanály přišly s částečným obsahem na YouTube. YouTube se stal také obvyklou platformou pro umělce a zpěváky, kteří tak naprosto jednoduchým způsobem můžou dát ostatním vědět, že vydali nový videoklip. 12.10.2013 si jeden člověk jménem Patrik založil YouTube kanál. Pojmenoval ho Benzi Games, kde měli společně s kamarádem Jindrou nahrávat videa. Po několika týdnech se ale rozhodli obajít každý svou cestou, a tak se kanál přejmenoval na Despro.cz. Na začátku začaly vznikat na dnešní poměry už dost jednoduchá videa, jak na scénář, tak na obsah i na kvalitu, ale na poměry z roku 2013, kdy Patrikův počítač sotva zvládal HD videa a internet tak možná mohl stáhnout fotku, to bylo dost úspěšné. YouTube také hned nepovoloval nahrávat delší videa než jen pár minut. Úplně první sérií na YouTube byl Minecraft. Minecraft se stal jak u několika dalších youtuberů také nedílnou součástí Patrikova kanálu. Jeho nejznámějším videem se přesně po roce založení YouTube kanálu stal jeden z prvních Minecraft filmů od Patrika jménem Doom Herobrinova syna, který dnes má téměř 120 000 zhlédnutí. Patrika to motivovalo i dál a tak s natáčením nepřestával. I když to bylo občas těžké a Patrik často riskoval i to, že by mu snad rodiče zabavili počítač, když musel někdy až do noci stříhat a nahrávat videa. Tvorba Patrika se zákonitě musela změnit, protože by se nikdo nedokázal dívat na ty stejná videa. Inspirace a chtíč natáčet podobná videa a pokračovat v cestě nejznámějšího kanálu těch nejvtipnějších a nejdelších Minecraft filmů Lom Studia se Patrik se svými kamarády rozhodl, že budou také vymýšlet další svoje Minecraft filmy a budou pokračovat v podobné cestě jako právě Lom Studio. Důležitý milník v Patrikově cestě YouTubem byl rok 2017, kdy se Patrik seznámil s člověkem jménem Dave, který se od té doby stal nedílnou součástí jeho kanálu. Poprvé se ti dva viděli až v roce 2021. Poprvé jsme Davea mohli vidět i na YouTube ve videu v roce 2023. Zároveň tímhle s tím rokem skončila éra nejznámější Patrikovy série Minecraft filmů o Herobrinovi. Rok 2023 byl také důležitý tím, že se kanál přejmenoval na Patrik Despro. Patrik chtěl jednoduše být více osobní a mít svou přezdívku s části svým jménem a části přezdívkou. Tvorba se také změnila. Začala být více konkrétní, začal také pořádně vznikat pořad se jménem Deškem Ostrava. Minulým rokem totiž začal další dekádu, protože před rokem byl na YouTube 10 let. Letošní rok Patrik započal spolu s Jindrou a také na jeho kanále byl dříve známý s přezdívkou Kuchman. Společný podcast, který pojmenovali Bob Podcast. Spolu s Davem natočili i několik dalších videí, mezi ně patřil například ochutnávka jídel, nebo Coca-Coli. V videu jim přibylo pár tutoriálů, které jsou hlavně, aby pomohli ostatním. Patrik natočil i videa z auta a taky vydal nábor lidí, kteří by s ním natáčeli Minecraft filmy. I letos bylo pár Minecraft filmů a ještě jich letos několik určitě vyjde. I přes několik záporných ohlasů vydržel na YouTube 11 let a stále nepřestává. Já vám tímto videem chci poděkovat za těch krásných 11 let. Děkuju, že lajkujete moje videa, sdílíte a že na YouTube mám už přes 1 milion zhlédnutí a téměř přes 4,5 tisíce odběratelů. Tak se mi tady hezky všichni mějte a za rok zase. Ahoj.